Dobrý den, následující minuty budou patřit lidem z Olomouckého kraje. Dva z nich totiž dostanou příležitost položit otázku hejtmanu Olomouckého kraje Ladislavu Oklešťkovi. Dobrý den, pane hejtmane, já jsem místostarosta Červinky a obracím se na vás s problémem, který řešíme v rámci výstavby regionální cyklostezky Litovel Červenka Uničov. Stojíme před rozhodnutím řešit projekt tak, jak by nám to bylo umožněný, průtlakem, který je reálný, ale správa železnice požaduje klasický způsob, který bude finančně velmi náročný. Proto se na vás obracíme s prosbou řešení této situace k financování požadavku SŽDC anebo pomoc při řešení naší verze. Dobrý den, pane místostarosto. Olomoucký kraj dlouhodobě podporuje cyklostezky a jejich rekonstrukce, výstavby. Pomůžeme vám určitě i s cyklostezkou u vás, ale co se týče té složité problematiky průtlaku nebo překlenutí jiným způsobem, tak tady musíme využít spolupráce se SŽDC. Poradím se s náměstkem ředitele panem Žbánkem tady v Olomouci a budeme se snažit hledat společnou cestu, tak jak vám co nejlépe pomoci a vyhovět. Dobrý den, pane hejtmane, chci se vás zeptat na situaci, která mě poslední dobou docela rozčiluje. Jedná se o kruhový objezd u Globusu, výpadovka dálnice od Ostravy na Mohelnici, denně tam projíždím dvakrát, to jak ráno, tak odpolední špičku. Vždy tam trávím minimálně 10 až 20 minut a to ještě jezdím nákladňákem, bohužel tam trávíme i někdy půl hodiny. Tato situace už tam docela dlouho přetrvává, chci se zeptat na vaše řešení. Je to otravné nejenom pro mě, ale i pro ostatní šoféry. Je to fakt denně až půl hodiny. Děkuji za odpověď. Dobrý den, pane Jaroslave. Tu situaci na kruhovém objezdu u Globusu znám velice dobře. Často po ní jezdím a vím, že je zacpána hlavně od Ostravy. Celá tato křižovatka je složitá a my ji dokážeme vyřešit pouze obchvatem Křelova a obchvat Křelova dokážeme zrealizovat pouze z ŘSD. Takže olomoucké hejtmanství tlačí na ŘSD dlouhodobě, vyvíjíme veškeré iniciativy k tomu, aby ta křižovatka byla vyřešena, aby byl obchvat vybudovaný a já věřím, že v nějakém rozumném horizontu nějakého roku se nám to podaří a bude jezdit i po této křižovatce bezpečně a hlavně nebudete tam na nic čekat. Přeji vám šťastné kilometry a pěkné dny. Pro dnešní den je to všechno. Těším se na vás opět za týden.